Иди, я подожди. Сейчас увидишь, и там взялся играть. Теперь сумма Лара. A dneska pokračujem v stavění hotelu. A hezky jsem se zase všel peníze, že si ich seberu a jdu si koupit loď a dneska budeme to jít nějak urychlíme, dejte like, pokud se nám odběž. A já jsem si dostal ku Járovi. Takže si jdu koupit loď do přístavu. Tuhle hru jsem asi 3 týdny nehrál. Že já tady nějak zaparkuju. Glee, tohle to bude fakt mega. Máte se těšit na další díly? Jo. Jdu si koupit loď. Respawn. Mám ji tady, no mám ji růžovou, to se neptejte proč. Já se do země. Tak a jedu. Ježišmarja, to půjdu hodně pomalu, veď jedu 30 kilometrů. Jo, a víš, co se stalo? No co, ale to se nedá ani ovládat. Je, už vidím, kde seš, tak už tam jedu. Jak je ten fun park, tak já jsem naboural do té hrany, překopil jsem se, vystoupil jsem a bubil jsem se do země. Nice, no já už jedu za tebou. A točím se tady. A jedu hrozně pomalu. Jinak lidi, koukněte se timelapse, co jsem vydal. Já se na něj jdu kouknout. Dávám tak odkaz do komentářů. No se nedá ovládat ta loď. Jo. Doufám, že ta hudba není copyrightovaná. A je tak jo, mala by být chill. Tak já se jdu to auto, nebo golfový. Už tě vidím! Už vidím tvůj ostrov! Dobře. Jedu do přístavu. Ok, mám 14 tisíc. Jedu do přístavu! Do parku. Počkej! Musím tam jít. Já vidím tvůj ostrov. Světla. Trampolíny. A nemůžu na nich moc skákat. Hele, jdi za přístavu. Já nevím, kde mám přístav. Já jsem tady ve fanparku. Už přijíždím. Yeah. Lenže ta loď je hrozně pomalá. Já jdu tam k mým rybám hezky. No tam zaparkuju. Ok, tak já tam jdu. Hele, vidí, polka toho videa na začátku už je pryč. Z důvodu toho, že jedu 30 km tohle starou šunkou. Ty vole. Já už jedu k rybám. Už vidím přístav tvůj. My to máme skoro vedle sebe. No to je pravda, ale já jsem růžovej a ty jsi modrej. No a já jsem nejel do prčic. Ty vole, lidi, vystartoval jsem ze přístavu v noci a přijíždím na Járovu ostrov cez den. Já bych se utopil. Už přijíždím k rybám. Já se utopil moje auto. Už vidím ty ryby. Už vidím i tebe, jak tam jede. Jedu jen 30 kilometrů. Wow, tak to je docela skladání, jo. Já ji budu mít až na ní budu mít.
To je povalý jako prase! Jeď, už jsem tu, nazdar! Čau! Ahoj, pozor! Tak jsem přijel. Vidět, kde je moje auto? Já vím, já jsem taky utopil golfový vozík. Je! Já jsem se... Ups. Doufám, že to nerespavlo. Ne, když to nerespavnuješ, tak to zůstane normálně. Aha! Počkej, já to tady prohledám. Ne, tak Jaro, tak jdeš se mnou. Jo, ne, já se jdu, tak podívám, jestli tady to není. Tak jedu, tak ahoj. Budem u mě. Já to mám větší. Co tam jdeš, pojď. Já si jdu koupit letiště a přiletím ku tobě letadlem, tak čau. No tak to ne, to tak ty budeš jak Tereska, ta tam vždycky šermovala s tím letadlem. No já se raději restartuju, lebo ten člun je hrozně pomalej. Že týkal samozřejmě loď. No to je extrémně jedno. Člun, loď, to je... golfovej vozík, co jde potřebuji, more? Já ještě si sednu jako pasažér. No dobrý, jedu. Golfový vozík, ty vole, je rychlejší o 10 km. Jo, tady park, tady můžu koupit za 10 000 zvětšení Islandu, koupit cestu, jo! Tak takhle do vzduchu, no, to jsem nečekal takhle do vzduchu. Au! No, ne. Takže tady koupíme parkoviště. Aj, a už to začíná, no to bude letiště. Peněz máme dost, takže aj na letišti budu vydělávat. No tak si to vezmu prachy. Koupíme tady dveře. Tak. Kdyby zajímalo se, tak pačkou přijedeš. No, tak, kamo, tady jsou příchody a odlety. Co je za letadlo, já ti to přečtu. Nějaký flight CX-115 letí do Bloxburku, čas má 1:45 a přijde tam on a přijde na druhý gate. Do Bloxburku a tady jsou pak příjezdy z Bloxburku a podobně. Ale není tady jenom Bloxburk. Ne. Je tady nějaký simulátor City a další lety. A kámo, to letiště bude jak... Už jsou tady nějaký lidi. Tak tady máme toho policistu a ten jak se tomu říká, senzor, který tady bere kufre a vy tady jdete a jestli jste zelený nebo červený. Normálně to jste na koronu, kdyby tam dělali. Na koronavírus. Ani nemyslete. Tak, tady koupíme gate číslo 4. Ojojoj, kam to tady letí letadlo? Letí do nějakého Ashea. No, tady típek, kámo, tady típek spí. S zavazadlem.
Tady prostě z... druhý gejcik nakoupíme, kamá, to je hrozně drahý. Tak jsme nakoupit. Já už nemáme prachy. Na ten timelapse se koukáš? Tak to je... No tak to bude dobrý. Jo, to jsem rád. To jsem hrozně rád. tady to si docela čiluje, no. Jde nakupovat dále. Vidím, musel jsem vypnout mikrák, lebo to Járovi spadlo. No. Dobré. Počkej, já jsem si tady nevšimnul, co to tady máme. Eskalátory nahoru, no jo. Tam koukni se do chatu. Co? V chatu je. Koukni se do chatu. To je jedno, no. Pokračujeme dále. Tak pokračujeme dále v práci. No co, Jaro, máš koupený letiště? Aha. Já vůbec nevím, kde letiště je. No, myslím si, že pro nás by to lidi na letiště na začátek stačilo. A jedem do přístavu. Jak? Hodinovej. To když tak by my jsme mohli pak udělat stream. No. A teďka se mi už docela streamovat jako nechce. No. Dobrý, tady musím koupit. Tak jedem dále. Jedem do přístavu si vyzvednout prachy. Já mám taky loďku. Tak přijed ku mně, já ti ukážu letiště. Počkej. A nebo to uděláme tak, že si koupím rychlejší loď. Jo, já jsem si tady přistal našetřil 11 000. Nakoupíme tady posuleného upgradera. Tady nám tady ty peníze zvýší. Já jdu za tebou. No, super. Koupíme tady další dok. Tak. A budu na tobě koukat, neseš? Už jedu, už vidím tvůj ostrov. Já tě střetnu po cestě, my se nabouráme, jo? Okay. My se nabouráme, já tam půjdu za tebou. Tak, vespalnu si loďku. A jedu, tady driftuju. Tak snad se střetrem po cestě, no. Ty jsi modrý ostrov, ne? Jo. No dobré, tak je to správně. Už si od první jízdy totiž ani moc se nepamatuju jako. Takhle no. Sorry jako. Dobré. Kámo, kolikátko jedeš? 30? Jo. No, to se nám to bude teda zrážka.
Já tvůj ostrov ani ještě vůbec nevidím. Já už vidím. A už vidím Jaru. Čus. Ne, Jaro, my se narazíme. Já hrobí pořád spadnul signál a nevím, co se s ním děje, ale dobře. Hele, Jaro, hezky jsme se nabourali, co? No, to bylo na tak, mám přesně 55 tisíc. Jeden... Tak, Jaro, ještě pro práci na letišti. A co já, dodržíš ku mně? Tvůj ostrov vidím už od mého. Já si šetím tady jenom na speedboat a pak hned klidně přijedu. No, já jsem tady na letišti a tady pracuji. No a já se šetřím na speedboat. Tak, vezmu si z letiště peníze. Tak, koupíme světla, které jsou úplně slabé. No a myslím si lidi, že na čase koupit runway. Pro rolující letadla. Lenže nemám peníze, takže si jedu pro penízky. Já si taky musím jako pro penízky. Money, YouTube, money. Aha. A tady to musím ještě koupit, já jsem si to ani nevšim. No já neverím, já mám rolující runway. A teď přijde čas. Kde budeme nakupovat ty letadla. Ne, hangáry, omlouvám se. Ale ještě musím tomu dokoupit to. Tak, nakoupíme tady nějaký ty. No, dobře. Tak, já můžeš přijít. Jo, já
prostě jenom jedu pro speedboat a přijedu k tobě. Já. Yeah. Doufám, že pojede nějakých 40 jako ten golfový vozík. No tak jo, 3, 2, 1, speedboat, step pro 2, pro 3 dokonce. Já jedu na přístavu tě čekat. Bude 80, cože? Hele lidi, tohle bude asi hodinový video, ale už točíme 20 minut. Tak já jsem ve přístavu a už tě čekám. Ok, já tam budu za pár sekund. Já si jedu tady vyzvěnout prachy. Pokud se navštěvujeme mami. Tak, kde seš? Já už jedu. Už vidím tu ostrov. Já si taky můžu koupit už tu speedboat. Ale ještě nemám jako prachy. Ještě já nevím, kde máš přístav. Já vidím tvoji růžovou lodičku. Geniál. Já ti to když tak objedu. Tady máš růžovou lodičku. Chudáček. Ne. Nazdar. Oj, oj, to bude špatné. Počkej, uděláme bouračku. No, nabourej do mýho boku. Jo. Čic. Musíš to dobře načasovat. Až tam málem bylo. No. Naši strany. Už jsi to měl. Nepravil, já kdyby nezatočil. Já vím, ono to je špatně. A, no. Můžu jít, to by mě zajímalo. Nemůžu. Ne, nemůžu. Ale pojď tě nasedni, já tě odvezu. Jak na povrahu. Jedu 83, já jsem překonal speed. Jaro, kupuju si speedboat. Koupil jsem si speedboat. Já jedu na soušči. Co? Jak jedeš? Ok, tady jde hodně. Jo. Já už to vypadá trošku. Hele, tak já jedu. Nazdar. Nazdar! Já musím říkat, já jsem už Tak já jedu na letiště za mým loďou. Já driftuju, koukej. Pokud, hele, uděláme bouračku, tady tými loďmi. Koukej.
počkej, já se musím narovnout. Ale jak do sebe nabouráme, jak do sebe nabouráme. Jerem. Hele, spůj na místě, já teďka zkusím do toho vynabourat. Tak já se musím nějak, že? Jenom se musím nějak narovnat. Já si tady sednu. To ještě ale Jára netuší, co se stane. Já vůbec nevím, co se stane, vůbec ne. Na skle. No. Mě by zajímalo, co je tam ta smrtka, tam jedu, já chci umřít. To je jenom ostrov, pojď, jdem na to letiště, nastup do golfovýho vozíku. Nebo to lodě vlastně nevyjedem. Ten velký, ten pruský kopec. Počkej, já si jenom tady parknu moji loďku. No, kam jsi zaparkoval? Já už tě vidím, počkej, jdu za tebou golfovým vozíkem. Mě ta loďka furt jede. To nevadí. Ta loď se mi tady furt točí. Já jsem ji zaparkoval něco líp, no pojď. Já jsem tu loď zaparkoval o něco líp, koukej. Parkování 10 10. Ukáž mi tu resty. Jedem na letiště, to je asi nejlepší, co tu je. Nemám stejný resort, jak ty. Jedem na letiště, počkej. Jo. Já tady to má to entrance signal. Pojď. Opraví. Jo, to je pohodě, vůbec. A kdyby oproti mě jelo auto, tak bych se mu asi nevyhnul. Tady si přečti, kam to letí, jo. Simulátor, to ty jo. Letí i do Map City. Dobrý, tak do Map City to letí? Jo. Co? Tady. Meep City. Tak já si prosím do Map City, děkuju. Tak pojď sem, jedem koupit hangár a první letadlo. Počkej, musím testovat tady na covid. Na covid. Bože, co máš s tím covidem? Nic. Covid nemá, kdyby se spýtal. No, koupil jsem právě dráhu. No tak to mám stopno, určitě stálo 1 trilion. Tady koupíme ještě další cestu, takhle okolo. A jdem koupit první hangár. Běžím, zakopnu a ležím. Lidi, my už budeme natočit 29 minut, mě jde porazit. Ta hra je prostě nejlepší, prostě tuhle hru. Tak jdeme zpátek pro prachy, rychle zpátek pro prachy. To je 80 tisíc. Jedu pro prachy. No a přijet ještě. Rychle pro ty prachry. Proč řeknu prachry? Já inteligent, vím mluvit geniálně. Bum. Mně se dočetu, tam je to podle duhy. Red, orange, yellow, green, blue, pink. Dobrý, už máme peníze na letadlo, že jdem si koupit. Jo.
A proletíme se. A proletíme se, jo? Ale já chci, abyste mě... Já chci letět do Vepcity. No dobře, tak poletíme do Vepcity. Nějaký problém? Ne, že to je 10 let daleko. Aha. Aha, no ahoj. Dobré, poletíme ke Štěpovi. Tam máme pčety. Krásný. Jak to, že tam nemůžeme nastoupit? Také. Počkej, jak ty taky tam jako... Tak jdi na křídlo. Tak jdi na křídlo. Počkej. Já si ještě musím přečtít ovládaný. No, počkej, stůj! No, já to skončil ve vodě. Já si ho varoval. Varování, nikdy neletíte ze sapu. No tak lidi, tak myslím, že můžeme ukončit video. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, zanechte like. Teď tady jdu se mnou Jára. Jo, dobrý letadlo tady. No a u dalšího videa zase čus. Čus.